Dobrý den, silniční kontrola, předložte prosím doklady. Víte, čeho jste se dopustil? Dělej, hni sebou. A tak snad se musíš nejdřív odpoutat, ne? Bez toho, jak si nevylezeš. To snad není možný. Tyjo, co jsem si to vzala, to snad není možný. Pane policajte, prosím vás, jo, dejte mu pořádně, pořádně mu to odsouvte. Já ho neustále napomínám, jenomže to je úplně zbytečný, protože víte proč? A to předvedu, protože to jde jedným uchem sem a druhým uchem to jde ven. Mě by zajímalo, na jaký pitomosti při tom myslíš pořád, když ti něco povídám důležitýho, že já nejel autobusem. Jste tam dávno mohla vejít, bez nějakého rozčilování, pořád. Jenomže to ne, to ne, to my si musíme vozit zadek v autě hezky, že? My se bojíme, aby nám nezhublo to tvoje panděro. Slyšte to, neslyšte nic, protože on nemá slov, ale já ty slova taky nemám, protože mě už tlačí čas, tak koukej zaplatit. Dělej, neodmluvej pánovi, ať se hneme z místa. Mně totiž není, my si přijedeme pozdě k mojí mamince, mně ne. Teda čověče, vy byste zasloužil trnovou korunu. Dejte se, nechcete, že bych jí jako, to je hned, já mám ostrý. Já už jsem si zvýt, aspoň na mě buďte hodnej třeba, nebo tak. No to já budu, no. Hele, víte, jak to uděláme? Možná, kdybyste si večer na můj účet jako došel do hospody, tak no. Tak tě nevidím, tak jo, děkuju. Krátr, až půjdete z té hospody, jo, tak pěšky, auto možná. Dobře, nasledanou. No, pojďte, pane, pojďte.